Vážení a milí posluchači, vítejte u dalšího dílu ze série společných podcastů Veterinární laboratoře LabVet a kinologického magazínu Ekanis a za redakci Ekanis vás od mikrofonu zdraví Michála Weidnerová. A my tady dneska nesedíme ve dvou, ale jsme tady dokonce ve třech. Takže já bych úplně nejprve moc ráda přivítala paní Vladimíru Tichou. Dobrý den. Dobrý den. A my dvě společně budeme spovídat pana Jiřího Jandu. A kromě toho, že je to moc sympatický a usměvavý pán, je to také člověk, který řadu let, konkrétně od roku 1969, chová Novofundlandské psy ve své chovatelské stanici od Trojské skály. Je předsedou a poradcem chovu Novofundland klubu České republiky. Dále je členem uh, předsednictva ČMKU a také komise rozhodčích a plemeno, nebo nejen novofundlandské psy, ale celou skupinu non FCI 2 a non-FCI a skupiny FCI 1 pražského krysaříka a chodského psa 50 let posuzuje jako rozhodčí z exteriéru. Já vás tady moc vítám, pane Jando, dobrý den. Dobrý den, tak, a naše dnešní povídání bude zaměřeno na novofundlandského psa, kterého se vám budeme snažit tady společně představit a přiblížit. A já bych vás asi na úvod požádala, abyste nám řekl, jak jste se vlastně dostal ke kinologii, jaké byly ty vaše pejskařské začátky, jestli jste třeba byl takovéto dítě, co doma žebrá u rodičů jako o pejska, oni mu ho nechtějí pořídit, nebo jestli jste to třeba měl jednodušší, nebo jak jste se vůbec ke kinologii dostal. No Jednoduchý jsem to neměl, sice v dětství, kdy jsem často pobýval na zaří spolu roku u babičky na venkově, kde bylo normální e, mít tu chalupy psa, tak e, ten vztah k těm zvířatům prostě člověk měl. A e, samozřejmě, prostě, když jsem byl ve školním věku a bydlel jsem ve městě, e, tato ta možnost nebyla. Navíc jsme byli trošku v situaci, protože jsem žil sám s matkou. Eh, nicméně, když jsem se poměrně brzo oženil, tak moje žena měla stárnoucího německého ovčáka, a, který poměrně velice v záhy na to umřel a my jsme se rozhodovali, jaký psa si pořídit, protože nepřicházelo v úvahu, že by jsme prostě u baráku byli bez psa a eh, musím říct, že ve hře bylo více do a neměli jsme takový takovou ustálenou představu a kolísali jsme, já nevím, třeba eh, řeknu od německého boxera až třeba po afgánského chryta, který se nám líbil z hlediska osrstění a podobně. No. Proč jsem se rozhodnul konkrétně pro fundláka, protože u toho fundláka vlastně jsem s ním začal a eh, celý život zůstal, to bylo způsobené tím, že v době tohohle našeho rozhodování jsme jednou tak šli na procházku a proti nám šla dáma, která vedla tři nebo fundlenský psi už prostě bylo nádherný. My jsme si řekli, no tak to je to, co chcem, že jo. Hned jsme prostě vyjádřili nadšení. Ona měla takový velice rezervovaný postoj, protože tohle asi prostě byla, byla častá příhoda, která se jí stávala. Nicméně my jsme si tak dali po štěněti, zamluvili jsme si štěně. Ono bylo na jaře, my jsme říkali, že bychom rádi štěně a tam, nebo štěně měli. Ona říká tak na podzim, no a zamluvili jsme si štěně na podzim. No a vzhledem k tomu, že bydlíme, bydlíme v Troji, na rozhraní vlastně Libně, Kobolis a Troje a je to taková ten náš kopec vesnice, kterou obešlo město a v té vesnici se tenkrát všichni znali a všecko se rozneslo, tak se vědělo, že e, chceme fundláka no a s okolností 500 metrů od nás e, je zámeček na Boňse, kde bydleli tenkrát prostě dámy, které celý život drželi nebo fundlandského psa, no a ty se doslechly, že chceme štěně. Takže um, nám vzkázali, že pokud jsme štěni, štěně, že můžeme přijet. Takže náhoda no. tomu pomohla. Ano, náhoda. Slavomíra Vyk říká, že náhodou nazýváme situaci, kdy pán Bůh chce zůstat inkognito. Ale my jsme se dostali vlastně do situace, že jsme uh, rychle dostali uh, fanu, a na podzim prostě zákonitě přišla ta druhá, kterou jsme měli objednanou. Jo. Takže jsme prakticky začínali hnedka na dvou psech. No, no jo, Novofundland to je úplně nádherný plemeno. Ale asi by posluchače možná zajímalo něco z jeho historie. Já jako mimochodem musím říct, že před minulý týden probíhaly zkoušky rozhodčích, vstupní testy pro rozhodčí, že tam byl nějaký Jakub Janda, Protože rodina Jandů asi je veliká a o Fundlandy mají zájem, a on o té historii podle mě nevěděl strašně moc. Takže já jsem teď zvědavá, jestli tatínek ví aspoň tolik, co věděl syn. No, já si myslím, že ten váš podcast je příliš krátký na to, aby to člověk trošku dostal do šířky, ale když to uděláme hodně stručný, no, tak se datuje, že vlastně základ položil tam mohou, ten mohutný medvědí pes vikingů, s kterým údajně v tom 13. století vlastně měli vikingové přijet do nového světa. Potom z toho 17. století ty záznamy mořeplavců už hovořejí o celkem e, stabilním typu, který se na tom Novofundlandu prostě e, vyskytoval, kdy, kdy to plemeno vlastně působilo e, No, pomáhalo rybářům, byl to ryze pracovní pes, který sloužil buď v práci ve vodě na tahání sítí, lán a podobně, ke spojení mezi loděma a na druhou stranu se používal na zemi jako, jako tažný pes. On má jako země původu dneska uvedené co? Kanada je země původu. I když, vlastně, když se budeme bavit o půru novofundlenského psa, ten původní domorodý novofundleněák se přeci jenom e, trochu odlišoval od novofundleněna tak, jak známe dnes, protože e, současný typ novofundleněna je produkt anglického šlechtění z první poloviny 19. století, kde tam došlo i ke spojení prostě se svatobarnárdským psem. S chodou okolností vlastně neovlivnilo no, to jenom novofundlandiáka, ale Bernardínům to dodalo dlouhou srsta, vzniknul prostě dlouhosrstej Bernardín a, a vlastně fundlák stojí i, i u zrodu třeba plamena Leonberger. A v České republice se novofundlandský pes chová asi od kdy? No, zprávy jsou už z konce, z konce 19. století. Jeho první český standard vlastně je v knize už z roku 1905, že jo? Při obrazem. Co se týče teda první republiky, tak jsou doloženy historický chovatelský stanice, ať to byla Zahrachová, zase ze Zvršová. Přežil ten pes i nějakým způsobem, i ve velice e, skromném počtu válku. E, válku. Po válce prostě choval, e, myslím, pan Bayer. E, byla chovatelská, chovatelská stanice z Brůmu, ze Bayerů. No, e, rána proto byl 8.40. rok a prostě následně ty potravinové krize. A to si myslím, že se dotklo více do velkých plemen, no. Kolik se teď zapisuje? Ještě nějak asi? V současné době, a to je to, ono se to, to kolísá, ale ten dlouhodobý průměr je, je takových 120 let ročně. Vy jste mi říkal strašně zajímavou věc, že vlastně, já teda od vás vím, že se řadu let pla, přátelíte s inženýrem Karlem Hartlem a vím, že on se vlastně také jako by nějakým způsobem zapsal do toho českého chovu, že tady mám taky hodně, uh, hodně, s hodně, s tím pomohlo, hodně s To si myslím, že by je určitě taky takové jako zajímavé milník. Tak jestli byste nám třeba pověděl i něco no, uh, tady o tom. Karol je takový náš nestor a když o tom bych měl pohovořit, tak se neubráním tomu, že to bylo trochu obšírnější, protože... Uh, Karel jako mladý se seznámil s fundlákem na po válce hned na jedný horské boudě, kde správce měl prostě po Němcích fundláka. Nebyl nějak moc nadšený z toho, že má že z takový velký hafana. Karlovi se líbil, tak ho poprosili, si by mu toho psa nedal. A tě, takhle vlastně Karol získal prvního fundláka, který ho v životě měl a nastoupil vlastně k armádě a nastoupil i s tím psem a, a chodil s ním do služby ovlivnil ho, myslím, z kinologického hlediska hodně. Takže když Karl posledně se stal mladým nadějným poručíkem pohraniční stráže, tak samozřejmě měl zájem fundláka zaraždět do služby. Ne protože by to bylo v obranách, protože naopak fundlák je velice mírné plemeno, ale má, má vynikající vlohu pro, kromě vody pro čichové práce. Takže když to řeknu hodně... <laughs> hodně humorně, měl představu, že s tím bude hodně diverzanty, že budou čuchat a na druhou stranu prostě zařadil do strážní služby na Dunaji, na strážní čluny, kde vlastně sloužili poměrně hodně dlouho. V 70. roce vlastně ještě jeho nástupce prostě Vláďa Kuchta bral z naší chovatelské stanice poslední fundláky, co sloužili na Dunaji. No a ten Karel vlastně teda, když dospěl k názoru, že že to zařadí a nebylo z čeho vycházet, protože vlastně z těch původních psů přežil tady jenom jediný. E, a tak e, vzal autobus, e, domluvil se s německými kinology, odjeli do Německa, e, vykoupili 16 novofundlendiáků a převedli jen v hraniční stráže. Že? No a vzhledem k tomu, že tam je vždycky byl určitým způsobem problém, tak se domluvili, že část těch FEN zůstala v peči těch jednotek pohraniční stráže a část se dostal do ruky soukromým chovatelům. No a to byl vlastně takový ten restart chovu Neufundlendianů na konci těch 50. let a v 60. letech u nás. Ty už si to řekl, že novofundlandský pes není obranář, že jeho využití je směrováno jinam. Pokud bys měl plemeno po povahový stránce představit zájemci, který o něm nic neví, co by si řekl? No v první řadě bych řekl, že to je pes, který se strašně moc váže na osobu psovoda, na rodinu. To znamená, je to pes, a to vlastně byla největší překážka jeho, jeho, použití v pozbraných složkách, jako, teda ne konkrétně vojenských, kde dochází ke střídání psovodů, mu nedělá dobře při střídání psovoda. Takže vlastně na tom se dá říct, že to skončilo, protože jinak ty jeho vlastnosti byly dobrý. A je to pes, který je schopný se naučit samozřejmě obranářské prvky, když v my jsme prostě měli klubového výcvikáře, který se dvouma psama prostě udělal s každým 15 zkoušek a měl dokonce ZTV trojku, což je vrcholová zkouška, kterou dosáhne jenom málo psů, ale vedle toho měl prostě stoperský speciálky, prostě měl, měl záchranářský zkoušky, jako, ale musím říct jednu věc, ta obrana tomu psovi není bytostně vlastní a taková určitá agresivita, útočnost, ne, by nebyl schopný bránit pána, to je zase jiná kapitola, ale ten pes si přirozeně nevykazuje agresivitu, základy prostě dobrotá, bych tak řekl třeba nějaká nedůvěřivost vůči cizím, nebo jako třeba nadšeně přivítá návštěvu? Ta se tam neprojevuje, tu no, nedůvěřivost se tam až tak neprojevuje, spíš bych řekl, že je nedůvěřivost vůči cizímu prostředí, že jako si dobře pamatuje prostředí a, a pamatuje si třeba konfiguraci terénu, předmětů a tak dále. To je typický, se, je to taky dost rozdílný kus od kusu. Já musím říct, že naše první fena, já jsem jí říkal, že je kádrovák, protože když přišel někdo do rodiny nebo do baráku a, a ta fena mu věnovala pozornost díl než pět minut, než by na něj byla agresivní útočná, stačilo, že třeba ležela hlavu na tlapách a toho člověka nespustila součí. Tak v naprostém případě, v většině případů, když jsem ji nerespektoval, tak jsem s tím člověkem dřív později se dostal do určitých problémů, do konfliktů. Ta fena věděla, že v tom člověku je něco, co ve vztahu třeba k nám není to pravý ořechový. Že oni i výborně fungují jako třeba detektor na zájemce o štěňata. Vynikajícím způsobem. Mám podobnou zkušenost. A musím a... říct, že někdy i to člověka vykolejí, protože vidíte člověka, který ve vás na první pohled nebudí důvěru, anebo byste radši přišla na druhý chodník a ten pes je s ním od prvního okamžiku v naprosto přátelském vztahu. A na druhou stranu jsou lidi, kteří na první pohled působí velice důvěryhodně a ten pes je nedůvěřivý. Prostě nějakým způsobem On to vědí. v nejlepším případě je rezervovaný. Z jeho času jsem posuzovala psy při kanisterapeutických zkouškách. Viděla jsem tam asi čtyři nebo pět fundlandů a všichni byli naprosto vynikající. Máš podobnou zkušenost? Fundland z hlediska, z kanisterapie uh, je, je vynikající PS. My jako klub jsme uh, dlouhé leta spolupracovali třeba s některýma domova důchodců, prostě kde jsme chodili, protože uh, k těm důchodcům mnohdy už tolik lidí nechodí a potřebují prostě ten kontakt uh, s určitou oměnou lidí a oměnou psů tahle ta praxe v tuhle chvíli bohužel až tak moc nefunguje, ale máme u nás v klubu lidi, kteří se věnují intenzivně kanisterapii, zejména prostě u postižených jedinců. Z tohohle hlediska mohli, mám jednu zajímavou příhodu z výstavy v Brně. My jsme měli dovezenou fenu z Lucemburska, která byla fantastický Byl to bylo velice tlitivý stvoření. A představte si našla ponou halu, S, halu F, ne, pardon, halu Z v Brně, kde byla hlava na hlavě, my jsme tam byli u kruhu, seděli jsme s tou čekali jsme prostě na posouzení a na druhém konci haly vstoupil do té haly slepej. Ten slepej si razil cestu holí takhle tím davem napříč tou halou až k nám. Zeptal se, jestli si může to fonu obejmout. On ji obejmul. Čtvrt hodiny zůstali No, Dobrých 12-15 minut zůstali bez hnutí takhle do sebe zakleslí. Ta fana celou tu dobu držela, on pak poděkoval a odešel. Jako, že ta fana vnímala prostě tu potřebu toho člověka a toho kontaktu, to všechno chápu, ale vůbec nedokážu pochopit, jak ten slepej na druhém konci té haly věděl v tom obrovském množství lidí a psů, že na druhém konci haly je člověk, který, nebo je pes, který prostě mu dokáže splnit tuhle tu potřebu. A proč zrovna tam jdete? Já vím, že um, vzadit si od vás štěně hmm, znamená, že o to štěně pečujete i dál. Že navazujete takřka rodinný vztahy a vím to proto, že vaše nebo štěňata z vašeho chovu chodí k nám do laboratoře a když se ptáme, kam poslat výsledky, tak si je nechávají poslat k sobě a nechávají si je poslat i k tobě. Co radíš nabyvatelům štěněte, co se týká socializace? Já tomuhle vztahu, že bych navázal na ten začátek té otázky, říkám, my tomu říkáme takzvaný pusáruční servis. <laughs> Primárně to, ne, samozřejmě člověk prostě má zájem, aby jeho čtení třeba nějakým způsobem pokračovali, uplatňovali, nebo při nimičem, aby ty lidi s tím byli spokojení, aby to splnilo to, co od toho očekávají, ale jedním z primárních velice důležitých důvodů je to, že ten vlastně musí vystavit 50-kilovou figuru za 12 měsíců. Je to konstantní plamen, který rychle roste a e, někdy vznikají určitý růstový problémy a bohužel musím říct, že ne každý veterinář má zkušenost s růstem velkých plamén a e, proto máme zájem sledovat ten vývoj, těch šněd, kon, e, konzultovat s těma lidma, nejen teda výchovný, ale i, i, i výživový problémy. No a pak samozřejmě prostě labvet je pro nás... E, Velice důležitý pomocník, protože růstový rozbory krevní a tak dále jsou vynikajícím vodítkem při korigování růstu velkého plemene psů. Já vím, že vy krmíte tradičně, že moc na granule nejste. My jsme konzervativní, ne že bychom byli úplně ortodoxní, když někam jedeme jedem na výstavu nebo spěcháme nebo tak, tak přijde pozdě, můžou dostat granule. Ale já vám to řeknu jinak. Jsem už starší člověk a co moje paměť sahá, tak mě páni doktoři a vědátoři přesvědčovali o tom, že čím jí z operací s potravinou udělám, ať je to mletí, režení, sušení, mletí, já nevím, cokoliv, tak, že ta nutriční hodnota jde dolů. A najednou, když to prostě rozložím na prvočinitele, něco přidám, prostě slisu usuším, tak je to pravý ořechový nejsem o tom tak zcela přesvědčen. Eh, znám eh, určitá prémiová krmiva, které jsou velice dobrý, suchý. Eh, znám spoustu prostě pěkných psů, který na těch krmovách vyrostly. Bohužel musím říct, že jich není moc. A pak je tam ještě jeden velice podstatný problém. Nevěřím tomu takový ty mm, propagandě. V tom máte všecko, co tam bez potřeby k životu. Není to pravda a nemůže to být pravda už z jednoho jednoduchého důvodu. Každý jsme jiný, každý pes je jiný, někdo roste rychleji jiný, někdo, někdo rychleji, někdo pomalej. Je potřeba k tomu přistupovat individuálně, je potřeba, aby odborník, ať rozhodčí, vchovatel, veterinář, posoudil objektivně, jak se to zvíře vyvíjí. A Děl těm lidem, co s tím mají dělat. S tím nelze, než souhlasit. A samozřejmě, jako ještě to řeknu jinak, abych to uzavřel jednou jednoduchou větou je ten problém. Uh, upřímně, dáte si radši steak anebo pilulku pro kosmonauta? No já steak samozřejmě, to je jasný. Myslím si, že ten pes má podobné <laughs> představy. Ale máte psy v bytě, nebo je máte venku v kocích? Naše psy jsou zásadně teda venku. Kotce v žádném případě, nebo kotce jenom víme, třeba, když třeba fenára, nebo potřebujeme je oddělit. Ale eh, vrátím se k tomu, už co jsem řekl. Neofundladňan je zvíře, který se strašně váže moc na osobu psovoda, eh, na rodinu a tak dále. A eh, i když pes, co si budeme povídat, prospí 20 hodin denně, tak by se zdálo, že mu ten pobyt v tom koci nevadí, ta blízkost prostě těch lidí je pro něj důležitá. Na druhou stranu tomu fundlákovi vyhoje pobyt venku, ne že by psi u nás nesměli dovnitř, můžou, ale e, není to pravidlem. E, u tohohle bych se třeba možná z hlediska držby psa někde zdržel, pokud nějaká další otázka na to bude směřovat, ale... Co chci říct, prostě ten fundlák je zvíře, který je zvyklý na nečas, snáší prostě dobře jak zimu, tak ku podivu snáší i teplo, protože ta srst izoluje nejen, nejen proti zimě, ale dokáže izolovat i proti přehrátí. Na druhou stranu musím říct, že jsou linie psů třeba, které jsou odolnější na teplo a které jsou míň. To je taky potřeba vzít v potaz podle toho, do jakých podmínek si toho psa člověk prostě pořizuje. No. Mm -hmm. A my už jsme to tady trošinku jakoby nakousli. Vy jste tady hovořil o tom kolegovi s těma složenýma zkouškama, hovořili jsme tady o kanisterapii. Tak já si myslím, že posluchače by možná mohlo zajímat i to, které třeba ty kinologické aktivity, sporty nebo vůbec, co je s tím psem vhodné dělat, jako jestli to vůbec třeba k tomu životu jakoby potřebuje a naopak, jako čeho by se lidé měli teda vyvarovat a do čeho se s tím Novofundlandianem, kromě teda těch obrán, o kterých už jste hovořil, do čeho se teda raději nepouštět. Když začnu o těch obran, on i tu obranu zvládne, ale považuje to prostě za dobrou srandu. <laughs> jako kouše pro zábavu prostě toho figuranta zadržuje několiv pro uh, agresivity, respektive jestli, že chcete nebo funda nějaká donutit, aby opravdu byl tvrdý obranář, tak jenom za cenu, že zradíte jeho důvěru k člověku a to je špatně. Protože zrazený pes je, je špatně. No a z hlediska té činnosti, se základ, každý pes potřebuje činnost a základ psí filozofie z mého pohledu je udělej něco a tě nějaká sranda. A ten pes tu činnost potřebuje a nestačí k tomu jenom nějaká procházka. Učení hrou je vynikající záležitost. Já nejsem nadšený ze současného trendu, kdy se všechno dělá žrádlo. A že pokud v kapse nemáte prostě piškot nebo pamlsek, tak toho psa nezajímáte. Ten pes to má udělat pro radost z hry a pro eh, jak to řeknu eh, nadneseně pro lásku k vám nebo prostě pro eh, radost z toho vztahu s vámi. Mm -hmm. no, eh. Uplňuješ tohle jako rozhodčí ve výstavním kruhu? Mě hrozně rozčiluje, když lidi prostě neustále krmí a krmí a krmí psy. Jako chápu to uštiňat, Chápu to u dorostu, ale když už jsou to potom dospělí psi a jeden chce třeba zkontrolovat chrup nebo něco, dneska máme právo jako rozhodčí říct nekrmit. Říkáš nekrmit? Říkám nekrmit, říkám to velice kategoricky, na čež se otočím a ty psi jsou krmený dál. musím říct, že velice často je tohle spíš doména žen a mladých žen. A já s oblibou říkám, dámy, když jdete na casting a kráčíte třeba prostě na morní přehlídce molu, budete u té přehlídky ukusovat rohlík? A tohle je výstava krásy. V neposlední řadě tím toho psa výrazně, výrazně poškozují, protože jako rozhodčí vidím, že ten pes prostě má zájem jenom o tu ruku, o to, co dostane a ten primární motiv, aby ten pes prostě se hezky postavil a našponoval, nakonec vyzní úplně jinak, protože ten pes se skroutí velice často, jak žíže, ale točí se za tou rukou a mnohdy ten vystavovatel kazí to vystavování tomu psovi a přitom je přesvědčený tedy o svých vlastní výjimečnosti, jak to dělá dobře. No. Novofundland je pes z, jako s velmi typickou srstí. Já bych řekla, že je to jeden z jeho charakterových znaků. Je péče o srst Fundlanda náročná? Víte, tady bych začal trošičku jinak. Moje babička vždycky říkala, co pán na jedné straně přidá, na druhé straně ubere. Takže to je rozdíl mezi dlouhosrstým a hladkosrstým psem. Já o péče mám třeba, o co víc péče nebo práce mám na údržbě dlouhosrstýho psa, a o to menší problém mám s uklízením té srstě, ať se nebo prostě v domácnosti. Mně stačí navlhčit dlaň, nebo jak říkali, lidi plivnu na dlaň, takhle udělám prostě žmolek a zahodím ho a jsem čistý. Kdežto srst, krátkosrstýho psa, línajícího se zaseká do všeho a jak říká eh, náš posuzovatel displáze, je doktor Duchek ve centru, říká pan Jendo, když si koupíte nové auto a pustíte do něj hlaskosrstýho psa, tak v ten okamžik cena toho vozu klesla o 60 tisíc, protože už to z toho nikdy nedostanete ven. <laughs> Takže to tak bych řekl si k té cestě na úvod. Samozřejmě ta otázka té srsti je trošičku složitější. Jsou různý druhy srstí. I v rámci toho plemene jsou rozdíly v srsti, v srsti podle barvy, kdy vlastně nejvíc, nej, nebo ještě jinak, Můžeme říct, že téměř bezúdržbová srst, dále se hovořit o dlouhosrstí obsa o bezúdržbě, je u černých psů, který velice často vykazují ten správný hrubý krysí vlas, který tu podsadu má prostě vevnitř, která to kreje. A není s tím problém. Hnědý psy mají tu srst jemnější, s větším podílem podsady. A to znamená, když nechám Ideálního, ideálně černý psa jako správnou strukturou srsti, 14 dnů bez údržby nic se neděje, u obsa už to může být trošku problém a může to inklinovat k plstnatosti. E, trošku mezi tím prostě strakatá varianta. Ja, ono je to podobné jako u lidí. Černovlásky mají taky hrubší, hrubší vlas než, než blondýnky. Fundland se neupravuje, ne? nebo správně by se neměl moc upravovat? Neměl by se, nemělo by to být žádoucí. No. Hmm. Virtuální realita v moderním světě prostě pronikla samozřejmě i do kinologie. U těch fundlandů to trošičku umocnila ještě jedna věc, že v tomhle, v tomhle tisíciletí, abych tak řekl, se výrazně projevil i na evropském chovu. Částečně vliv amerických importů, ale importů z východního pobřeží, protože troufám si tvrdit, s informací, teda, který mám, že ten typ v té Americe je jiný na, na východním pobřeží a jiný ve středu a e, Ameriky a no, na západním pobřeží kde ten chov, a v Kanadě, kde ten chov je daleko jako konzervativnější. A proč o tom takhle hovořím? Tam evidentně došlo k přilítí nějakého jiného plmene v průběhu toho šlechtění v té Americe, který to ovlivnilo trošičku ten typ. Určitý věci to přineslo, určitý dobrý a určitý věci špatný a s přílevem prostě té americké krve došlo k tomu, že v některých případech ty psy neměly tak vyvinutou mohutnou lebeční partii jako... Jako ty původní fundánci, kde vlastně byl vliv té krásné bernardinské lepky mohutný. A e, řešilo se to takovou tím nakladřením čupřiny dopředu, aby se vytvořila virtuální realita. A vzhledem k tomu, že se mnoho chovatelů zhlédlo e, v horní linii německého ovčáka, kdy ten pes prostě je zepjatý, jak stěhačka druhé to války na příděvém podvozku s tou spádětou linií, tak začali preferovat prostě psy, který mají poměrně vysoko kohoutek. A tam jako rozhodčí musím říct, že velká část psů, který mají vysoko kohoutek, mají ten vysoký kohoutek, protože jsou strmější v, tam, v těch ramenou a, a jestliže mám strmější postavení té lopatky, velice často tam prostě bývá úzký předrudí, úzká přední fronta, to předrudí tam chybí, no a do, došlo prostě k takovým tomu nakadaření, tý srsti na té hrudi, aby se vytvořila ta virtuální alita, kde není a vystříhal se tvára a vystříhalo se za úhlení, kde chybí, no a samozřejmě u toho, u toho dobře osrstěný, u toho chlupatého plamene, je, to se o to koleduje. No a to je ten důsledek. Čili je, důležité, důležitý, aby rozočí si toho psa ošahal, nebál se na to šáhnout a zjistil nejen, co je na vrchu, ale co je ve spod. A když teda tady hovoříme o těch různých typech, tak uh, mohl byste nám říct, jaký je takový ten ideální nebo žádoucí typ tady u nás třeba řekněme středoevropský nebo to, co vlastně jako jak by ten pes měl jako vypadat, jak by měl být vysoký, zhruba kolik váží, prostě takovýto základní typ proporce uh, toho psa pro představu. Víte, co se typu týče, tohle, já když jsem hovořil tady o tom, o tom americkém vlivu, eh, já se domnívám, mám ten pocit z toho, co vidím, jako rozhodčí, že zaplať pámu to odeznělo, dneska to plemeno v rámci té Evropy už je zase zpátky docela ustálený. Velice se mi líbila, velice se mi líbil názor bývalého prezidenta francouzskou nebo Fundant klubu, který říkal s touhletou realitou musíme žít a musíme se snažit v tom současném typu vytáhnout od těch američanů to, co bylo lepší a minimalizovat to, co bylo špatný a evropského typu zrovna tak. Čili když bych to měl schrnout, americké vliv přines lepší zauhlení, lepší, lepší pohybovou mechaniku, lepší postavení pánemních končetin, ještě v 60. a 70. letech třeba bylo častý špatný postavení vzadu kravské postoj. strmý zaúhlení to dneska u fundáku prakticky vidíte velice vzácně. Takže určitý klady to prostě přineslo a je potřeba mezi tím najít určitou rovnováhu. Já vždycky říkám, standard je jenom jeden a je potřeba prostě tomu standardu vyhovět. Možná některý z posluchačů bez vlastně neví, jak takový fundlat vypadá. To znamená, jak je velký, jak je těžký, jaké jsou barvy srsti. A dost často lidi volají a říkají, a je to pravda, že má plavací blány? Pravda to je, ta kožní řasa mezi prsty je, je, je velice výrazná, <hým> zejména prostě vpředu a um, máme spoustu fotografií nebo filmových záběrů, který v čisté vodě ukazují, jak nádherně se ty prsty roztáhnou a umožňují opravdu jako plný záběr ty hrudní končetiny. On není nějaký extra lehký plavec, ale prostě je to jak když plave remorkér. A e takže to je, když jsem začal od tohohle konce, průměrná velikost toho psa je podle standardu 1,70, u t 660 cm. Je tam poměrně velká, velká variace ve velikostech, ani standard neřeší e, striktně odchylky směrem nahoru, směrem dolů. Je to i trošku historicky daný, protože e, psi, který byly používaný na novém Fundlandu jako tažný, čili na pevný zemi, byly mohutnější, zavalitější, psy, který byly používaný v té vodě, přece jenom byly trochu menší, svižnější, tam to inklinovalo prostě do takových dvou rázů, který v tom plemenu někdy, někdy přetrvávají. Je tam i určitý rozdíl z hlediska z typu toho, toho strakatýho psa, protože vlastně Lanzer je, je Původní název Lanzer je vlastně název bílo varianty nebo Fundlandiáka. A, a Němci a Švýcaři to v 50. letech začali šlechtit jako separátně a nazvali to Lanzer evropskokontinentálního typu, aby to posléze prostě bylo uznaný jako samostatný plemeno. Ale e, vidíte na tom vývoji toho, abych tak správně řekl, evropskokontinentálního Lanzera, e, že se to vyprefilo do takového štílejšího vysokonovýho psa. Takže ten původní fundák vlastně je skutečně mohutný, zavalitý, velice, velice kostnatý, s širokým, hlubokým hrudníkem, který dosahuje minimálně k loktům. Prostě tam by ta polovina vzhledem k té kohoutkové vějšce, mělo by to být prostě nadpoloviční. No, co je u něj typický, kromě těch praporců na těch končetinách, poměrně velice, velice mohutnej, bohatě osrstěný odsaz, silný, ukořené, který skutečně dokáže i v té vodě používat jako kormidlo? Jako není to chiméra. Je to prostě skutečně realita. No, zkus, A ty barvy, ty barvy je, jsou tam jaký? Barvy jsou základní barva. Základní barva je černá, eventuálně s bílými znaky. Je i hnědá varianta prostě fundláka. Je i bíločerná varianta fundláka. Jsou tam i odchylky země původu Kanada e, vlastně nechce, hnědou, nechce hnědou variantu naproti tomu e, Spojený státy jako americký kanál uznává i barvu šedivou, což je v podstatě černý fundlák, který má prostě geneticky D vlohu deletion pro rozředění, takže vlastně ty mudrošedý psy jsou černý psy s touto s touhletou zředěvací vlohou. Z hlediska zdraví ta, obecně ta, ta modroštědá barva není to správný ořechový a, a u spousty plemen i ta nadmíra bílý dělá problémy. Je, nemám to nějakým způsobem statisticky prostě podloženo, ale jsou zprávy, které nasvědčují tomu, že i to množství určitých zdravotních problémů, které jsou u, u bílo-černé varianty, u těch fundláků, je, je vyšší než, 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 u těch e, klasických černých. E, nedokážu říct, do jaké míry je to podmíněný e, tou barvou, nebo do jaké míry je to podmíněný tím, že vlastně ta genetická báze je tam užší, což vlastně může hrát roli. No. A když hovoříte o té bílé, tak když vemu černého psa, vy jste říkal, že teda jsou povolené nějaké bílé znaky, tak uh, tam je třeba specifikováno, kde to může být, jestli třeba na hrudníku, na packách, nebo jestli třeba má tendenci se to stahovat, když se to štěňátko narodí a někde ty ty odznaky má, nebo jestli třeba může být kdekoliv ten bílej znak pokud to není teda ta, ten če, ta černobírá varianta, pokud je to černý pes s bílými tam znaky. Můžu se můžu variant, tam by mělo být každopádně patrný, která barva je základní. Čili buď mám bílý psa, který na sebe má prostě černý znaky, že jo, toho fundálka třeba ten plášť, hlavu a tak dále. E, a nebo mám černý psa, který eventuálně má bílé znaky. A pokud má černo, černý pes bílý znaky, tak by měly být maximálně prostě na hrudi, e, na koncích tlap, na, na špici ocasu. Samozřejmě s tím větším podílem tak strakáčů v chovu tohle to se často stírá, takže se objevují i, i psy, který nemají stále standardní zbarvení, kde to je takový to napůl, což není žádoucí a ne každý chovatel nebo rozhočí to bere dostatečně v potaz. A mm -hmm. no. No tam je nějaká matematika, jak se ta zvířata mohou dávat na sebe, jak tam vlastně ty barvy lze kombinovat v tom rodičovském páru, třeba uštěňat? No je, je to trošku složitější. Každopádně by se člověk měl vyvarovat z toho, aby prostě míchal tu, tu hnědou s těma strkáčema. Helejte se, když se budeme třeba bavit konkrétně u té hnědý, u těch hnědý barvy máte riziko, že dojde, k, když budete pářit ty hnědý dohromady, dojde k ředění barev, prostě je to vidět na srsti, na barvě očí a tak dále. E, nejnádhernější hnědáci, jak co se týče barvy, tak struktury srsti, jsou potomci černých jedinců, který mají resisivní hnědou. A ty chovatelé, který se speci... Já jsem dlouhý leta tvrdil, a všichni to o mě vědějí, že jsem říkal, jak Henry Ford první, že každá barva je krásná, pokud je černá a říkal, umě, chci, může mít každý auto, jaký chce barvu a, a pokud jste barvu černou a taky model T, v 16 milionech kusu nebyl nikdy než černý, tak tohle jsem se držel desítky let. E, nicméně, když jsem se snažil oživit chov a, a, a do vás jsem prostě, e, manželku jsme dovezli fenou z Lucemburska, tak jsme ji dovezli po, po hnědém psovi, ale z hlediska typu i z hlediska zdravotního e, to neslo určitý znaky, který jsme tady považovali za si a nutný prostě podpořit. Potřebovali jsme také postavit nezávislou rodinu, aby jsme zachovali prostě tu, tu genetickou znorodost. Takže jsme se k té hnědý dostali vlastně, je, abych tak řekl, neplánovitě. Tu a tam teda vyprodukujeme prostě hnědý jedince, nebo jedince, který teda mají mají tu recesivní hnědou, ale snažíme se právě, aby u těch hnědých jedinců byl zachovaný prostě tenhle ten trend, aby to pocházelo z tohohle toho spojení černých s recesivní lohou, protože ten výsledek je někde jinde. Bavíme se tady o chovu psů s průkazem původu. Jaký máte podmínky pro zrazení do chovu? My z hlediska podmínek jsme poměrně, poměrně benevolentní, e, nebo no je to věc názoru, e, protože jsme poměrně striktní z hlediska zubů, i když standard hovoří jenom o zkusu, nehovoří e, o penalizování ztráty zubů a podobně, tak já vycházím z toho, že normální je, aby pes měl 42 zubů. Standard taky neříká, že pes má mít čtyři nohy odsaz, ale považuje se to za samozřejmost. Navíc jako je to pracovní plemeno, z tohohle hlediska vlastně bazírem na tom, aby tam v každém případě byly funkční zuby. Funkční zuby, to znamená, jsme tolerantní z hledě zkra, ztráty prostě P1, prostě M3, eh, co se chovu týče. Eh, bazírujeme poměrně hodně na zkusu, protože, jak už jsme se tady dneska o tom bavili, ta spodní čelist roste, roste rychleji a nedat vidím i klešťový zkus mladých psů, přestože je přípustný, protože mnohdy jsem se setkal s tím, že klešťový zkus na dvou letech je posléze na čtyřech letech jde do předkusu. Máme limit pro spodní hranici výšky, nahoru to nelimitujeme, Ono se to, abych tak řekl, limituje je samo, protože ten pes s přibývající výškou velice často ztrácí harmoničnost a jenom vzácně najdete opravdu velikánský obsah, který by byl harmonický. Takže v rámci těch dalších výstavních ocenění se to srovná. Máme samozřejmě požadavek hlediska základní struktury srsti. No, Zařazujete bonitací nebo výstavou? Zařazujeme nebo... bonitací. Máme poměrně tvrdou podmínku z hlediska povahový, z přeskušování povahových vlog. Musím říct, že je to věc, kterou jsme zdědili po Salsarmu, kdy vlastně Salsarm to zaved kvůli povahám německých ovčáků, aby tam byly prvky, které se nedají naučit, který naprosto eh, jednoznačně eh, charakterizují prostě eh, tvrdost nebo sebevědomost eh, nebo tu reakci toho psa. To zavedl v roce 76, posláze od toho ustoupil, protože by jim to zdecimovalo chov. Ale my jsme jedním z několika málo plemen, který vlastně tuhle tu původní zkoušku povahy zároveň zavedenou jsme zachovali. Protože Jak vypadá ta zkouška? Je to, je to velice, velice z mýho pohledu velice jednoduchý, kdy ten pes zůstane uvázaný u koliku bez tahovacího obojku na pružině bez přítomnosti psovoda a přijde prostě skupina šesti osob, minimálně, který udělají kruh, posleze udělají svírání psa tím kruhem, se vrátějí zpátky vně toho kruhu, pak udělají znova sevření toho psa v tom kruhu těch osob, ale už rychlejc, kdy dojde prostě ke zkoušce vlivu na nárazový zvuk, ať je to střelba nebo jiný prudký nárazový zvuk. A e, následně teda ty osoby utvoří uličku, psovod přijde pro psa, odváže si psa a projde s ním tou uličkou a poslední z té uličky toho psa prostě pohladí a sleduje se ta reakce. Není to nic složitýho, musím říct, že e, měli jsme v 70. letech, e, jak by řekli starý víc vykáři psy, který šli doleva, prostě problémy třeba s povahama a tak dále. A e, povahy, prstě, který máme v posledních 20 letech, tak se furt pohybují v intervalu 5-6, čili vyrovnaný pes nebo e, vyrovnaný a klidnější pes. Ne, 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 nesetkáváme se téměř s bázlivou e, reakcí nebo s reakcí vy, vyloženě ovlivněnou bázlivostí a nesetkáváme se ani s vyloženě flegmatickými psy. Takže zaplať pámu za to. Trochu zlomyslná otázka. Existují dva chovatelské kluby v rámci Českomoravské kinologické unie. Máte klidné plemeno? Perete se mezi sebou Mám nebo byt? neperete? Mám já to. U. U. My mám máme na to odpovědět upřímně? Z začátku mi to bylo velice proti srsti, protože jsem toho názoru, že špinavé prádlo se má prát doma, klub má řídit jedno plemeno, má to zastřešovat jedno plemeno. E, potažmo, když se podíváte na FCI, tak FCI připouští, aby každý stát zastupovala jenom jedna národní organizace a ne dvě, čímž v principu FCI naprosto chytře a prozíravě eliminuje možné problémy. Jakmile připustíte existenci více klubů, riskujete prostě, že ty spory, které jsou mezi a ty vždycky existují, se, se přenesou, rozšířej, prostě přenesou na vyšší úroveň. A e, pro plemeno, který třeba zapisuje těch 120, a, e, existence dvou klubů je luxus. Jo. Na druhou stranu z lidského hlediska, mám levej tu přímnej, jsem třeba říkal zaplať pámu za to, že jsou dva kluby, protože s kým byl problém, odešel a, a, nám zůstali ty lidi, kteří se rádi vidějí, rádi potkávají, baví je nejen kinologie, ale baví je i ten její vzájemný kontakt, mají se o čem povídat. Já to trochu doplním. Jo. Já s klubem spolu, jejich klubem spolupracuji, občas jim dělám nějaké přednášky a musím říct, že na těch lidech je vidět, že mají zájem. Že je to zajímá, že se chtějí něco dozvědět, že chtějí něco pro to plemeno udělat, že chtějí něco udělat pro svoje psy a mm, tak si představují tu správnou klubovou činnost. Jo. Že ten klub není ten, který by ty lidi šikanoval a může použít vulgární slovo buzeroval, ale ten, který se snaží těm lidem udělat prostředí, zabezpečit, Aby nedocházelo k chovu psu bez průkazu původu, protože někdo na něco zapomněl nebo něčeho nerozuměl, a hlavně, že se jim snaží dodat nějaké informace. Že vlastně ty své chovatele do určité míry vychovává, mm. což se mi líbí. No, já jsem v podobném klubu, také jsem v klubu plemenech, nebo má, také mám plemeno, které vlastně, které zastřešují dva kluby a e, mám podobnou zkušenost, jo, že se taky jako snaží náš klub vlastně pro ty majitele dělat osvětu a spoustu informací, takže to je určitě fajn, to skvělé. Tak já na druhou stranu musím říct, že z hlediska existence druhého klubu za si vážím toho, že máme společné chovatelské podmínky, který jsme plačpambu uzavřeli v době, kdy ještě ty lidi nebyly až tak rozkulačený. Za druhý vážím se toho, že i ten druhý klub pracuje na vzdělání lidí, snaží se jim dodat informace mají velice mají bych velice dobře dělaný webové stránky se spoustou, informací. Takže myslím si, že oba kluby se snaží udělat maximum a je to do jistý míry i teritoriálně daný, protože my jsme vlastně klub, který sídlí v Praze, i když máme spoustu, nebo máme určitou část členů prostě z Moravy a druhý klub, který sídlí v Brně a to gro samozřejmě členů má pástě z té Moravy, tak samozřejmě má i, č, má i členy z, ostatní, z ostatních částí Čech, z ostatních částí republiky, takže prostě tohle to prostě funguje. Přístup z hlediska chovu samozřejmě máme trošičku prostě rozdílnej, jak třeba z hlediska té chovatelské základny, o tom už jsem se vlastně zmínil, Eh, ale eh, jsou třeba z hlediska eh, té zkoušky povahových vloh, takže se omezují jenom, jenom na eh, takový... No, nedělají tu povahu tak, jaký ji prostě děláme my, ale eh, na druhou stranu, řekněte mi, když jsme naposledy vyhodili psa kvůli povaze, já už si to ani nepamatuju, no, takže jako ten efekt to má a Vím, že třeba z hlediska toho druhého klubu jim vadí, že my používáme střelbu. Na druhou stranu já musím říct, že v dnešní společnosti, a nejen o Silvestra, ten pes zažívá spoustu nárazových zvuků a jestliže s tím psem jdete po ulici a ten pes není schopný adekvátně reagovat na nárazový zvuk, tak to dokáže někdy navodit velice, velice prekární situace a je Ko, když je to Novofundland, protože toho kdybych já vedla, tak by utek se mnou přes celou Prahu. No, to má váhu. Co, co, co pak ty? Ale vem si, že ti prostě půjde dítě ze psem a, a ten pes se prostě lekne a, a strhne to dítě. že jo, to je jako... Dneska má celá řada klubů v podmínkách pro zařazení do chovu zdravotní vyšetření na dědičně podmíněné choroby. Jak jste na tom vy? Sledujete no, něco? E... Já musím hrdě říct, že my jsme byli jedni z prvních, kteří začali dělat displázi v této republice. Začali jsme to dělat my a německy. začali jsme to dělat my a čovači, německé ovčáka až po nás. dokonce jsme byli první, kdo tetovali, takže jsem první tetovače u ovčáků vyškoloval. <laughs> Ale takže tu displázi děláme dlouho z hlediska dědičných chorob máme povinnou, povinnou displázii. Tady se trošičku lišíme. My pouze výjimečně bychom připustili třetí stupeň displázii do V tomhle je druhý klub tolerantnější. Tak oba, oba kluby máme požadavek na cestinurii. My jsme v tomhle tom akorát striktnější, že my si nepouštíme ani přenašeče do chovu náš klub. Mám k tomu dva důvody, když byste se mi chtěli zeptat na důvod, protože za prvé je to importovaná záležitost. Nezaznamenal jsem, že by před otevřením hranic kterýkoliv z našich psů, který byl, prostě by měl vlohu pro, pro cesty Nury. A vzhledem k tomu, že jsme nechci, že jsme byli osvícený, ale měli jsme možná víc těžší než rozumu, kryli jsme a importovali jsme prostě jedince, který nebyli přenašeči v rámci toho našeho klubu, tak jsme si tuhle vlohu nezavedli. To znamená, my jsme v situaci, že ty štěňata, které se u nás v klubu rodějí, jsou automaticky po rodičích čistý, čímž nechci říct, aby se to nemělo třeba po dvou generacích zkontrolovat, a, nebo po třech, a Druhá věc je, víte, z mýho pohledu je cystinurie je, vada genetická prostě metabolismu. Možná si vysvětleme, co to je, protože já si myslím, že ne každý úplně třeba tomu rozumí, tomu je, výrazu, je, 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 co to, je to, je, to způsobuje. Je to, vlastně dědičná, je, to dědičná choroba prostě ledujin urogenitálního systému, která má, má, recesivní teda dominaci, to má, když se ty vlohy sejdou od obou jedinců, a manifestačně se projeví, tak tak vede v poměrně velice raném věku, velice často prostě k umrtí na selhání ledvin. Uhum. A Tam je i... hlavně velký problém v tom, že u té urie to zvíře vylučuje močí víc cystinu, než by bylo fyziologické a vytváří se močové kameny. Oni jsou zajímavé, mají krásný šestiúhelníkový tvar. Ty kameny jsou spíš mazlavé, než ostré, ale dokážou prostě narušit ten močový systém takovým způsobem, že to zvíře hyne. Asi by mělo zaznít, že ta cystin urie je několika typů, že se vyskytuje třeba i u irských teriérů nebo u jezevčíků červených, ale tam je ten, ta cystin je trošinku jiná a nedá se vyšetřit laboratorně jako, na, jako, PCR testy na dědičně podmíněné choroby. Nedá se, u těch fundlandů se dá udělat genetické vyšetření, stejně jako třeba u anglických bůdoků, u celé řady plemené, protože je to trošinku jiný typ. No a když jsme u té systému, je druhý důvod, proč se nepouštíme ty přenešče, proč si chceme zachovat prostě tu čistotu toho chovu je, že já se domnívám, že tyhle ty problémy poruch metabolismu mnohdy prostě jdou ruku v ruce více do pohromadě a může to na sebe vázat prostě jiný, jiný poruchy toho metabolismu, který ještě neznáme. To znamená, děláme maximum pro to, aby jsme zachovali to genetický zdraví populace. Vy, když jste tady hovořil o těch dvou klubech v České republice, tak mě ještě tak napadá, proč samozřejmě, když jsme byli ne Česká republika, ale Československo, jestli jste nějakým způsobem navázaný i třeba jakoby na Slovensku, protože ten chov určitě vznikal na jako podobných základech nebo stejných základech, jestli tam třeba i nějakým způsobem jako s tím Slovenskem spolupracujete, nevím teda, kolik klubů je na Slovensku, jak to funguje tam. Na je jeden klub, počet chovatelů na tom Slovensku je výrazně, výrazně omezenější než v Čechách a na Moravě. Jsme v kontaktu, ale nemůžem říct, že by prostě byla nějaká velká spolupráce za našeho klubu týče. Ten druhý klub spolupracuje, spolupracuje víc, dělají některé společné akce, jako co se týče teda výstav, konkrétně prostě dělají dělaj Fed Cup, což je vlastně e, takový prostě nadnárodní soutěžní prostě pohár. Ale e, to je tak asi všecko, co bych k tomu řekl. Uh -huh, no. uh -huh. Ty jsi porad chovu. Když se rozhodnu, že si místo Lakelanda pořídím Fundlanda a zavolám ti, tak ty jsi schopen mi říct kde budou štěňata a poradit mi, na co se mám dívat, když si proto to štěně půjdu? To není problém, velice často mi volá spousta lidí a, a směru je dál, protože člověk i ví, kdo se, kdo má nakryto, nebo komu se něco narodilo. Na co se dívat? No samozřejmě Primárně zdraví, jako jak jsem říkal, ty požadavky na to zdraví v rámci toho našeho klubu jsou poměrně dost, jsou primární. Když se mě budete ptát na štěně, no tak říkám, v první řadě se věnujte pohybu, protože mám jednoznačně uvěřeno, že už i u takhle malých štěňat se dají vypozorovat určitý vlohy nebo určitý sklon k anatomickým problémům prostě v dospělosti. Není to stoprocentně pravda, ale v 80% to tak prostě funguje, že jsou určitý znaky, kterých by si ten člověk měl, měl, měl všimnout. Je rozhodující samozřejmě, jestli ten člověk chce mít jenom, jenom mazlíčka, pro rodinu, a, a nebo jestli s tím psem chce třeba pracovně dělat, nebo mít výstavního psa. Na druhou stranu jsem toho názoru, že nevidím důvod, prostě proč člověk, který chce mít psa jenom jako um, um, mazánka doma, prostě miláčka rodiny, proč by ten pes nemohl být prostě taky výstavně krásný, i když s ním někdo někam nechodí. Že? No, no. A jak by podle vás měl vypadat takový ideální zájemce o to štěně, byste to třeba vůbec nedoporučil? Já by třeba člověk si řekl, jako mně se to líbí, ale vlastně to pro něj není vhodný plemeno. Víte, já když mám zájemce o štěně, tak mu říkám prostě v první řadě se přijďte podívat, přijďte si podívat u nás na smečku, abyste věděli, jak se ten pes chová, jak se chová k lidem, jak se třeba chová k dětem, pokud máte děti jak se ty psi dokážou prostě mezi sebou, abyste vlastně věděl, do čeho jdete. A na druhou stranu, jako není to jenom nezištný, protože já tím pádem vím, kdo by se asi to, to štěně chtěl pořídit a, a není to častý, ale jsou lidi, kterým bych toho psa třeba nedoporučil a, nebo v tom lepším případě bych mě nasvěroval nám, ale jako je rozumnější těm lidem rozumně říct, tohle tě se to není to pravý ořechový pro, pro, vás. Ale já vím, že máš jedno štěstí, to znamená, že to, co u kinologů dost často nebývá, že děti kinologů nechtějí kinologii dělat, vím, že tohle to u vás nefunguje, ale taky vím, že máš dlouhou dobu manželku, pořád stejnou manželku a že vás ty Fundlandi spojují, ona je taky vynikající rozhodčí, posuzuje také FC skupinu číslo dvě a opravdu vynikající rozhodčí. Řekněme, mi, pohádáte se někdy nad tím, když máte vybírat chovný pár? Pohádat se není to správný slovo. My jsme se s ženou za tak víc než 50 let jako opravdu nějak vážně chytli asi třikrát, pokud moje poměť sahá, ale to má, když to myslím vážně, že by to trvalo do druhého dne, ale, ale... Hm. V no, se. Kdo je ten, kdo to nakonec určí, moje, ty, nebo tak moje, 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 žena chová, chová psy a mě už přes těch 50 let, takže <laughs> samozřejmě ji musím respektovat. E, tak řeknu no to jinak. E, ať jsme oba rozhodčí, máme e, a máme prostě dost ujednocenou e, ujednocený ideál psa, přesto posuzujeme Rozdílným způsobem. Já jsem víc analytický, moje žena prostě je možná víc na tu syntézu prostě, nebo, nebo na ten cit. Ono se to těžko dá, těžko dá vysvětlit. Myšlenky no, to emotivní. Ty, ty to bereš jako, jako, jako profesor, já to cítím. Ženy pro tohle mají fantastický talent. v znám německou chovatelku, která v genetice neví téměř nic, ale jak říkají Němci, má jako je finger spicenge feel a, a prostě tam má božský talent dá dohromady prostě pár ideálních jedinců. Jako výjimečně, výjimečně. A s tím se zase, člověk tam. musí narodit. No, co se nás teda týče, e, dost, často se, dost často se, prostě, e, nebo na plesí většině případů se, se e, já třeba víc upřednostňuju asi pohyb. Uh, moje žena asi víc bude, bude upřednostňovat ten typ. A u nás třeba jako podle vás je dostatečná momentálně ta chovná základna, že jako není problém dát do sebe na sebe vlastně nepříbuzné ty páry, aby člověk nemusel točit dokola pořád ty samé plemeníky, nebo jako je neustále potřeba to oživovat, tou krví ze zahraničí. Pámbu, zaplať pámbu, se nám to drželo, jako bez zahraničí to nejde, to říkám upřímně, protože ten počet lidí, který aktivně chová, je, je, je malý. Je, je to i daný tím, že dneska chovat velký plemeno je náročnější, než bylo dřív. Stojí víc peněz a jsou tam i určitý zdravotní rizika, spojený třeba s porodem a tak dále. Takže mám bohužel situaci, kdy si ode mě lidi koupí fantastickou fenu a já bych byl rád, kdyby na nich chovali a oni říkali ne, my nechceme, aby se jí něco stalo. My až budeme zase potřebovat štěňátko, my k vám přijedeme, no ale pamale pro ten chov je ztráta, jestliže se na této feně nebude chovat, no ale takový už jsou lidi. Ale e, zpátky k té vaší původní otázce. E, Hele, se ten fundák má velkou kliku v tom, že Celého fundláků v podstatě stojí pro původně na 200 jedincích. Což oproti spoustě jiným plemen je velice široká báze, která z hlediska zdraví tomu plemeni dává, dává velký šance. Na druhou stranu je tam i jiná nevýhoda, která potkala spoustu jiných plemen nebo naprosto většinu plamen, že když se někdy objeví nějaký výjimečný jedinec, tak se na něj ty chovatelé prostě upnou, vrhnou se na něj a pak se třeba ukáže dvě, tři generace později, že kromě toho pěkného typu přines i některé nežádoucí věci a vy jste v situaci, že ho rázem máte v polovině chovu v rámci země nebo v rámci Evropy, potažmo světa dřív jste byla v situaci, kdyby se se dostal do takovýhle nouze, tak nebylo problém šáhnout na druhé konec země koule a e, s nějakou finanční obětí prostě se dopracovat naprosto nepříbuznému jedinci, kterým jste mohla rozbít nežárucí genetické vazby. Dneska vlastně e, je to tak, tak provázaný, že tohle to nejde. No, ta základna je dostatečně široká, když budu hovořit konkrétně třeba v naší rodině, těch chováme vlastně dlouho, jsme vlastně ve čtvrtině nebo ve třetině čtvrtý abecedy, tak jsem zrovna v situaci, že bych zrovna potřeboval postavit další rodinu, která by byla nepříbuzná, abych měl možnost naplnit nějakou další vizi toho plemene na dalších prostě třeba 20-30 let, když tady člověk nebude. No. No a ten náš chov, jako ve srovnání třeba s tím zahraničím, jak si stojí z vašeho pohledu? Vídáte na výstavách určitě, možná jezdíte i posuzovat třeba někam ven? Já si myslím, že v průměru si stojí průměrně dobře. Když říkám v průměru, tak tím chci říct, že třeba v zahraničí potkávám samozřejmě i na výstavách špičkový krásný jedince, ale když jedu nebo jdu tou zemí, jdu po těch rodinách a po těch jednotlivých hotelích, tak vidím, že ale průměr toho chovu typově neodpovídá té špičce, kterou vím na těch výstavách. A tady se troufám tvrdit a v rámci našeho klubu každopádně, ale myslím si, že z toho množství informací, který prostě si, nebo z toho obrázku, který si dokážu udělat, při posuzování na výstavách si myslím, že prostě tohle se víceméně daří i druhýmu klubu, že e, ta laťka v rámci toho průměru je jak v Čechách, tak prostě na Moravě velice, e, velice dobrá, velice vysoko. Tak to je skvělá zpráva, to rádi slyšíme určitě. Máš nějakou představu, kam by se měl ten chov ubírat dál? nějakou vizi, co by si chtěl, aby Fundlandi udělali? No, když se budu bavit prostě o vizi, to je na, na, na samostatný dlouhý povídání. Já bych byl strašně rád, kdyby se s fundlákom daleko víc, daleko víc dělalo. E, my s nimi teda děláme tu vodní záchranu. E, je fakt, že ta vodní záchrana je spíš hrou. je to je prost, Naprosto většinou lidí je to spíš zábava než nějaký vážný výkon. Já to považuji za důležitý z toho hlediska, že e, ten Fundland e, ve velkém množství případů projevuje takovou přirozenou záchranářskou vlohu, kdy v té ale vodě e, víc než polovina psů plave proti tomu člověku. Což toho člověka může vyděsit, nebo prostě po něm hrávne tou tlapou a je potřeba naučit toho psa se v té vodě chovat e, k těm druhým lidem e, civilizovaně, aby vlastně e, ten pes tomu pánovi nebo tomu plavci, nabídnul pomoc, ale nevnucoval mu jí. Jo? Ono to je jako s u lidí, no. Člověk nemá radit, není ho radu žádán, že no. To je hezké, fajn. No. Tak my máme za sebou víc než přes hodinku povídání, to je krásný, hrozně hezky se posloucháte, mě to moc těší. A já už bych položila te už teda jenom jednu závěrečnou otázku, co byste plemeni a jeho majitelům popřál do dalších let. No. Já bych přál jim stavební, aby jim zůstal se stabilní okruh příznivců jako je doposavať. To znamená, nepřál bych fundlákům, aby se z nich stalo modní plemeno. Protože když se modní plemeno stane modní, tak ta leďka jde dolů a celkový dopad není není ideální. Z hlediska chovatelů bych jim přál, aby měli cit pro to spojení, aby se daleko, aby měli cit a a důslednost z hlediska prostě studie stavby toho, toho rodokmenu prostě zpátky, aby se neomezili jenom, jenom na tu, na tu, primá, na, na tu generaci rodičovskou. Majitelům bych psal jednoznačně zdraví, zdraví jedince, psům bych popřál hodný chovatele a na závěr bych popřál něco vystavovatelům, aby si opakovali, když jdou na výstavu, modlitbu římských gladiátorů, kteří říkali: Pane, dej mi štěstí, abych zvítězil, a když nezvítězím, Dej mi sílu, abych stojíce u cesty pozdravil vítěze procházejícího kolem. Tak to je krásné. Já vám moc krát děkuju. Já myslím, že tohle to povídání bude určitě. Většinu posluchačů, nebo doufíme, že všechny posluchače bavit. Dozvěděli jsme se i já jsem se dozvěděla spoustu věcí o novofundlaďanech, takže moc krát děkuju. Zase někdy eh, brzy naslyšenou nebo naviděnou. A samozřejmě děkuji paní Tiché, mojí spolumod spolumoderátorce tohohle podcastu. Děkuji, mějte se krásně, naschledanou. Já vám velice děkuji za pozvání. Bylo to pro mě nejen čest, být čest sem pozván, ale strávil jsem s velice příjemnou hodinku. Děkuji za to. No my ti a ti fundáti jdou, tak jako šli doteď. Děkuji. Trošku mě mrzí, že jsme vynechali jednu věc, že jsme málo zdůraznili vztah fundanda k dětem, protože ten fundlák je, je fantastický. Když jsme tam o tom rozhovoru, já vám třeba řeknu, že eh, málo který plemeno můžete naprosto eh, bez dozoru nechat s těma nejmenšíma dětma pohromadě. Já mám příhodu prostě ze 70. let prostě, z konce 70. let, kdy jsme měli malého kluka, dva a půl letýho, doma s Čubou, ze štěňatama malejma, tam byly já nevím dvou, tři týdeni štěňata a my jsme byli venku na dvoře a najednou prostě šílnej řev proti Čuba prostě štěkot vyvádění tak v nás hrklo, jak ve starých hodinách, jsme říkali, že jsme je tam nechali samotný aby mu Čuba něco neudělal že se bojí o štěňata tak jsme vlítli do pokoje tam uprostřed klubka štěňat seděl malý kluk, který jezdil traktorem po těch štěňatech jako po pískovišti nahoru dolů a dělal a ta čuba prostě vysela na dveřích, scháněla nás s vytřeštěnýma očima, který říkali, vemte si to zvíře pryč. <laughs> jo, takže neumím si představit moc plemen psů, kde by tohle dokázala prostě fena já myslím, že to je krásná tečka. Mně se to poslíbilo. Děkujeme ještě jednou. Na málo, děkuju. Naschledanou. Naschledanou. Na